Ahoj Melané, já tě vítám na takový po sobotě, která je asynchronní, tak ahoj. Čau, Ciao Anza. A ty jsi pro nás připravil takový jako téma ohlédnutí za kontributem, ale hlavně nějaký jeho vize. Tak já bych tě poprosil možná asi začni, co ti udělalo v roce 2022 největší radost kolem kontribut, nebo ne největší radost, ale třeba obecně různý drobný radosti. No, ty jo, bylo to spíš takových víc drobných radostí než nějaká jedna velká a tak. Ale když na tím přemýšlím, tak asi největší radost mě udělalo to, že se nám podařilo přemigrovat nebo přesunout všechny balíčky vlastně pod jednu organizaci, což velmi jako šetří čas při maintenance. To, jako s toho mám velkou, velkou radost, takže kdyby mě na začátku někdo řekl, ať nezakládám organizace, tak se mohu měl poslechnout. To už teďka vím, takže a to, to, jako z toho mám já velkou radost, sice asi pro uživatele se nic nezmění, ale, ale, fakt je to jako daleko, daleko jednodušší. Hlavně dneska existují nástroje, který. A dokážou třeba stáhnout všechny, všechny repozitáře s pod jednou organizací, takže pak nikdy jednoduše jako vyhledávat třeba právě v VVS koudu, nebo kdekoliv prostě a stejný, že jo, prvky, které jdou aktualizovat a podobně. Takže to je to jako daleko, daleko jednodušší a z toho máme jako radost. Takže až budeš upravovat readme, tak to bude mnohem snažší jako na 155 balíčcích, než postupně procházet jako... Je to. je to tak, jo, jo. je to jako snažší a zároveň jako sdílení nějakých jako společných workflows a tady těch jako věcí je taky jako jednodušší takže z toho mám jako radost a, takže třeba doktrína právě nebo netrín se přesunulo ze své organizace pod contribute, APT se přesunulo ze své pod contribute. zároveň apitý se se uh, do do uh, jednoho velkého balíčku protože lidi stejně používali ten, všechny ty, ty jednotlivé komponenty, takže zase z hlediska jako zjednodušení maintenance nám to dávalo smysl. A teďka to je jako zase jako jednodušší. Takže z toho mám jako radost. A nějaké balíčky myslím, jsou teďka už deprecated, ty, které se už vůbec nepoužívaly nebo nedávají už smysl, A protože třeba, ale nevím, nebo tracey podporují, takže postupně dochází k nějakému jako čištění a samozřejmě dochází i k aktualizaci PHP. No, my tak trochu čekáme na, vždycky na nete, a, protože se snažíme podporovat stejnou verzi, jako podporuje nete, aby jsme ty lidi ne, ne to nelimitovali. A takže když nete bude vyžadovat PHP 8, tak a, pro nás to bude jasný signál to taky aktualizovat taky na PHP 8 a tak. Takže což se teďka i děje, protože můžou davit... David aktualizuje na postupně ty balíčky na, na, ty vyšší verze, který dohromady dají nete čtyři, což můžete sledovat i na Foru A, a ne nenutně začínají číslicem 4, na to dávat bacha, ale a, tam právě už je nový PH, všechny ty nové věci, už spousta věcí, které byly deprecated, tam nefungují, takže pozor na to. A my díky tomu právě můžeme aktualizovat pak na další ty. na další, na další verze. Tak když vezmu, tak vlastně sedmička ta už je letošním rokem bez security updates, jestli jsem to pochopil správně. Tak jo, jo. Myslím si, že letošní rok bude opravdu, jako kdo ještě neupgradoval na sedmičku, tak je nejvyšší čas, anebo začít to optimalizovat Docker image, ty, který budou úplně neprostřelitelný a budou si žít mnoho, mnoho dalších spokojených let. Je to tak, je to tak. A zároveň ty syntaxe když člověk je pořád v PHP 7.4 nebo 7.2, někdy balíčky kontribu jsou 7.2, a dneska už máme 8.2, tak vlastně ta syntaxe už jako dost jiná, takže někdy mě už dělá problémy a si jako vzpomenout, jak se to tam psalo, co se vlastně dá používat, co ne. Díky bohu, že existuje PHP stan, který, který vždycky řekne, že to tam ještě není a tak. Takže už to začíná být i jako problém, jako logisticky, jak to jako udělat, aby se z toho člověk nezbláznil. Takže já jsem úplně rád, že už migrujeme na PHP 8. A, a, bude to teda zase jako hodně práce. A je potřeba i upravit třeba code style, aby jo, vyžadoval věci, které PHP 8 potřebuje. A aby nějaký ty deprecated nebo nějaký ty konstrukty, které byly v těch starších PHP, už zase jako je hlásil, že už takhle nemají být. Takže to bude jako hodně práce, ale díky tomu zase můžeme že odstřihnout spoustu věcí, které tím, že se vydá nová verze, tak tím už tam zase nebudou a tak. Jasný. Takže spousta práce před náma. A teď mě napadlo, jako nešlo by k tomu použít jako nějaký magie a GPT-3 nebo něco takového přiznám se, já úplně nemám zkušenost já to tak jako sleduju spousta lidí ale sám jsem jako nic neskoušel uh, ani, ani jsem se neskoušel žádný demička, jako jen tak jako koukám až, uh, až bude doker imička, který si můžu rozjet, třeba už je, já nevím. a můžu si to rozjet u sebe, tak, tak to vyzkouším, ale já to tak jako rád sleduju koukám, co ty lidi malujou <laughs> díky tomu a, a na co odpovídají, ale nemám tušení, jestli by to šlo použít. Já jsem na něco zkoušel rektora který tak nějak jako funguje jako třeba právě migrací mezi verzema a PHP a tak, takže to je fajn. A myslím si, že ten setup toho rektora se mi třeba mě osobně víc hodí nějaký jako projekt, než na knihovnu, ale tak, jako... Takže spíš to čeká teďka jako tu ruční práci vývojářů, kteří to jeden řádek Milan přečte, upraví a postupně dá dál. Je to tak, je to tak. Jo, jsou ty nějaký klíčovější balíčky v Contribu, že jo, typu, uh, typu doktrína, typu data grid, tady ty všechny symfony integrace, které jsou mezi sebou provázané. To jsou takové klíčovější balíčky. Dá se říct, že když si seřadíme v packagistu nejpoužívanější nebo nejstahovanější, tak ty předpokládám dostanou jako nejvíc péče, a shodou klasí, teď, mě, teď mě vlastně napadá, že DataGrid má, má milion stažení. Teďka nedávno no. jsme na to s Pavlem koukali, jo, jo. Takže už má milion stažení, což je docela jako super, když to tak člověk A super za stažení dostat třeba korunu, že by se to potom maintainovalo snáze. To by bylo fajn, to by bylo fajn. A, a no, takže jsou nějaké jako klíčovější balíčky, které určitě dostanou fokus dřív a pak jsou balíčky, které prostě se používají daleko míň a tam prostě jak zbyde čas. Jo? Ono i jak na, na obrázku je vidět prostě 150 balíčků, 155, není prostě snadný to nějak aktualizovat, jako že puf, teď si k tomu sednout a udělat to. A, a tak jsem rád, že právě spousta lidí z komunity se, se, se tak jako různě zapojuje. Vždycky v takových, bych řekl, jako vlnách, že vždycky, když něco potřebují nebo mají čas, Uh, tak, tak to, tak jsou aktivní a to je jako super, takže třeba teďka s datagridem uh, je fajn, když na tom jako pracuje víc lidí, nebo to aspoň testuje víc lidí takže to je, to je bomba, než to jako sám všechno dělat takže z toho mám radost a zároveň jsem zaregistroval i vlastně uh, na sleku, že si psal, že uh, doktrinu čeká teďka nějaká velká aktualizace, tak to je teďka velký plán vlastně asi na 2-3 uh, to znamená velký refactoring data gridu a doktrinního balíčku? Je to tak, je to tak. my vlastně bychom chtěli přidat, když začnu tou doktrínou, by bychom chtěli přidat, nebo aktualizovat vůbec na, na, poslední doktrínu, protože zase Netrín měla podporu docela dost jako verzí té doktríny, takže, to, takže tam pak byly různý deprecated věci a tak, a tak různě to dělalo jako problémy, takže teďka je cíl a nebo plán aktualizovat všechno na poslední verze, na poslední PH a zároveň u toho vyřešit spoustu takových jako drobností a pak jako jednu hlavní věc a to je podpora více connection do databází. To znamená, aby šlo definovat prostě víc databází. Já třeba nikdy jsem ten use case neměl, nevím, ale spousta lidí vím, že, že by si to přálo, aby tam prostě šlo definovat víc databází. A, takže já nevím, jestli mají prostě dvě MySQL databáze třeba nebo, nebo jenom MySQL, jenom Postgres, prostě a chtějí to. A, ale, ale, tady toto vlastně ten balíček neuměl, takže nově to pak bude umět. je to jako docela složitý, protože je potřeba to zpropagovat do spousty jako těch balíčků, ale není to jako nic neřešitelného, takže to se dá udělat. A ta druhá věc velká, nebo druhá největší, je, je určitě datagrid, který, byl v takovém jako maintenance modu, tak nějak jako řekněme se postupně tam jako přidávali věci, co chyběly, ono už to je jako docela velký a přidávali se věci, jako co chyběly, ale taky jako malý, jo, tady prostě nějaký setter, tady něco do šablony a tak, tady blok a to. A, a nově by se mělo aktualizovat na Bootstrap 5. Mně by se hrozně líbilo, kdyby to šlo udělat tak, aby by byla nějaká, řekněme, jako univerzální šablona nebo něco, aby, aby zkrátka lidi, co třeba používají Telvin, jako já, já třeba prostě už mm. dlouho nepoužívám, tak aby ten datagrid taky mohli používat. Nevím ještě, jak to udělat, ale líbilo by se mi A... to. A The Headless UI, ty vlastně jako nějakým způsobem taky se snaží jako vlastně vymyslet jako popis o nějakým jako pseudojazykem, oni využívají vlastně React, aby se to dalo používat vlastně napříč, tak možná vlastně nějakou takovouhle šablonovou mezivrstvu tam my... hmm. Je Jako jo, je to, jo, nebo nějak prostě, nějak to jako zkusit, když už se do toho bude šahat, to nějak vymyslet. Přidám se, fakt nevím jako jak, ale uvidíme. Um, Takže aktualizat na bootstrap 5, bootstrap 5, odmasat nějaký deprecated věci samozřejmě a pak aktualizovat ty podpory těch různých data sourceů od doktriny, Nextras, Database, DB, tady ty. A předělat komplet JavaScript, to bude jako velký task, protože ten je docela problém. Za, za prvé je docela takový neprůhledný, aspoň pro mě. Za další si myslím, že dneska už ten JavaScript pokročil dál, takže by měl být napsaný v něčem jako rozumnějším typu, za mě teda TypeScript. A už by neměl být závislý na, na jQuery. Takže zase jako věc, která by ideálně měla být, být nějaký vanilla, nebo aspoň. Vanila s nějakýma adaptérama do do různých jako já nevím, knihoven typu date pickera tak, aby prostě člověk si to ve své aplikaci mohl vyměnit, když jako potřebuje, A bylo to jako docela easy, aby to neznamenalo, že musí jako všechno si předělat a tak. Takže to je jako velká věc, která se plánuje a, a chce se jako udělat. Potom by teda v tom případě měl ten a samozřejmě vylepšit testy. Já třeba teďka dost se snažím, aby ty balíčky všechny měly testy, protože tím, jak uh, se přichází na tu aktualizaci PHP a tak, tak oceňuju, když ten balíček má testy a já vlastně zjistím, co před těma třema rokama jsme tam jako vyrobili, jak to funguje a co se s tím má dělat. Protože občas, když koukám na ten kód, který jsem psal já, tak už vůbec nevím, prostě, jak jsem to a to. A když ten balíček má testy, tak to je super, že vím, jestli když to teďka upravím, jestli to prochází. A Datagrid sice nějaký testy má, ale na to, jak to je jako velký balíček, tak si myslím, že by mělo mít prostě tak pětkrát víc testů, takže určitě to je jako jedna z věcí, na co se budu zaměřovat, aby ty různý data, grid, data source, aby ty různé další věci byly pořádně prostě otestované. A když potom nějaký přispěvatel na, na GitHubu pošle po request, tak aby jsme jako věděli, že to funguje. Hmm. Testy. Uh trošku, když se nad tím zamyslím, tak ten to UI webový vlastně pro nějaký takovýhle jako projekty typu data grid, tak jestli ta historická verze, kdy de facto jako byl jeden bootstrap, ten ještě, který měl no, možná název Twitter bootstrap a byla BigQuery taky si vlastně jako pro to maintainování to nebylo jako mnohem snažší, že vlastně jako dneska je ten svět tak jako roztříštěný, mi přijde jako do různých, různých a to CSS-kových jako to utility frameworků nebo jiných nějakých jako frameworku, který jako definují nějaký aplikační rozhraní. A teď, když se rozhodneš vlastně pro svůj jako administraci používat něco a zároveň tam chceš dostat nějaký data grid, protože je to spousta logiky, kterou psát nechceš, tak se to stává takový OK, tak já si k tomu musím přibalit a Tenkrát to bylo jednoduché, jako jQuery a nějaký Bootstrap. A většinou si to stejně měl postavenou tu administraci na tom jQuery a Bootstrapu. Ale vlastně za ty léta tak ty administrace se trošku jako odklonily, od tohohle toho směru. Každý si to dneska řeší hodně jinak. Někteří tam přidávají i prvky jako nějakého VUE, Reactu a vím, že třeba ty jsi takový jako pro mě jako dobrý jako příklad ještě jako experimentátora, který se nebojí vzít Alpine.js a vlastně používat ho i v rámci tohohle. A třeba přesně na tyhle ty jako věci mi přijde Alpine JS jako fakt jako ten top, jo? že vlastně jako je to furt jenom takový hodně jako deklarativní a někde, někde se to nějak potom samo se to a vždycky se to, samo se to dá přepsat do různých jako jiných jako jazyků a podobných věcí. Tak jestli možná jako cesta jako takovýhle UI komponent do administrací, jakožto jako data, data, pardon, data grid je, tak není právě cesta spíš tohle z toho jako deklarativnějšího jako přístupu, než OK, ty to přepíšeme na TypeScript a šablona budou dvě. Jedna bude tilewindová a druhá bude Bootstrapová, ale k tomu potřebuješ JavaScripty pro tilewindovou verzi a JavaScripty pro Bootstrapovou verzi a za tři roky přijde ještě někdo a řekne, hele, mám super jako knihovnu na administrace a ty budeš muset dělat další kol je to takový, chápu oboje, svět, oba dva světy, ale přijde mi to jako, že jak ty věci mohly být na začátku jednoduchý a mohli jsme si je udržet jako jednoduchý, tak si je spíš děláme komplikovanější a komplikovanější. Jo, jo, je to tak. Já souhlasím, že dřív si v aplikaci měl jQuery, takže když si něco hledal a vyžadovalo to jQuery, takže to, to bylo jako win-win. min, se už to tam mám. A a vlastně Bootstrap taky, že jo, ty, nebylo nic jiného, přesně jak říkáš, Twitter Bootstrap, to já jsem tyž až, až do, do, verze 3 určitě, čtyři byly jo, ty, ty třídy, takže tam asi taky ještě, ale pak už dál už jsem přemigroval na, jak přišli, a, a jak přišli, jak přišel Bootstrap 4, tak už jsem migroval jakoby pryč. Ale jako bylo to asi jako jednodušší, no, a ten já Alpine mám moc rád, pro mě Alpine je nový jQuery a to myslím, nějak špatně, já jQuery jsem měl hrozně rád, a nebo mám Ford. ale Alpine pro mě je takový jako novej styl, jak, jak to jako dělat hezky a zároveň se z toho úplně ne, ne, neposrat, <laughs> ne, ale jak to, jak to dělat v té v šabloně a nemít prostě tu kompilaci úplně a ty další věci a tak, takže Alpine mám hrozně rád. Nevím, jestli ten datagrid na to předělat, to je jako velký rozhodnutí a tak nějak jsme se s Pavlem domluvili teďka, jakou cestu jako půjdeme. Ale možná by se to na to hodilo, ale je to stejný, že jo, to je stejný, jak když máš závislost na jQuery, tak bys měl závislost na Alpine Takže, uh, jo, a teďka my se chceme zbavit závislosti na jQuery právě, aby to mohl kde jako do svých administrací dávat. Takže, Takže těžko nevákladný. říct. No. No, vanila, no. Aby, aby to prostě splnilo co nejvíc těch očekávání nebo co nejvíc uh, to lidi mohli dávat do svých administrací, ať to mají postavení na čemkoliv. Hmm. Takže ne, nevím, přiznám se. Ale jinak já, jak říkáš, Alpine je můj jako velký uh, kamarád a já ho téměř používám jako na všechno. Dobrá. Uh, tak to byly vlastně dva hlavní balíčky, které jako nějakým způsobem už žijou a jsou stabilní, fungují. Vím, že na konci loňského roku tak si měl přednášku na téma centry, tak to je takový, vnímám jako ten nej, nejnovější tvůj přírůstek do Contribute, jak ten roste. Máš s ním nějaký drobný plány, nebo teďka je už to jako všechno důležité, co to má, tak pro mě to funguje a už přecházíme do evoluční jakoho verze? <laughs> A uh, Jo, Sentry balíček vzniknul uh, pro, pro sledování TV. My jsme potřebovali Sentry naintegrovat nějak jako rozumně a ne prostě na všech projektech halabala. Takže on dřív existoval, existuje Contribute Logging, což byl to za mě jako super balíček, ale byl to takový jako pokus tenkrát. Já jsem neměl úplně zkušenost se centry a s různýma dalšíma těma, to je tak 4-5 let zpátky třeba něco v tom smyslu, 4 roky je to možný. A ten contribute logging byl jako docela dobrý, protože přinášel prostě tu integraci do centry, uměl posílat zprávy do sliku, to takový prostě jako takový logovací jako balíček to. Ale teď, teď, to chtělo prostě něco už na nový centry, ten nový koncept, jak oni to tam mají udělaný a, a, prostě a tak. Takže vzniknul balíček Contribute Centry, který a, si myslím, že už jako moc věcí, co mě osobně tam chybí, tam není. Je tam, je tam prostě fakt jako super integrace do že center jako takový má prostě spoustu, řekněme, nějakých modulů nebo middlewareů, Moji tomu nějak jako říkají teďka, teď se nejsem A myslím, že modulů nebo integrací. A to se dá velmi jako jednoduše v konfiguračním souboru jako tam, tam doplnit. Ono, když se pak stane nějaká chyba, centry to odchytí, tak on provolá všechny ty jednotlivé uh, integrace. A Samozřejmě, když to člověk používá v nete, tak chce integraci na, uh, na třeba na sešnu, aby jako vytáhnout, co zrovna ten to má v sešně, kdo je přihlášený, jeho identitu, nějaké věci. HTTP request, jaký prostě jsou ty, třeba i application, aby se vědělo, jaká routa uh, byla mečnutá a podobně. Všechno tady to tam je a, a to tam jakoby umí, umí ten balíček a pak tam jsou takové jako věci typu, že když třeba v aplikaci máte něco, co vám furt jako dělá erory a nelze to prostě hnedka odstranit, tak to jsou různý jako ignore integrace prostě na různý buď PHP warningy nebo nebo tak. Prostě někdy toho nejde odstranit hnedka, nebo není alternativa. a, a Takže to tam jsou různý ignor No a v poslední úplně tažení tam přibyla taková ta integrace, že se a, ta ladinka, když, vysko když vyskočí ladinka červená, tak uh, ta se, ta se uh, vezme tenhle soubor a nahraje se do nějakého storage, řekněme univerzálního jako storage jakýkoliv. Je tam podpora pro S3, a, takže jakýkoliv kompatibilní s S3, a, tam jde nahrát ta, ta ladinka a tím pádem potom se v centri jenom referencuje přes nějakou URL adresu. To tam jakoby přibylo, protože to jsem hrozně jakoby chtěl a líbilo se mi to, že Uh, to už kluci třeba v, myslím, že v Mangovebu to pořešili, ale znamenalo to jako dát spoustu dalších balíčků prostě nainstalovat. A já jsem si říkal, že by bylo fajn to jako dát všechno do jednoho uh, a tak nějak to mít jako kompaktní, uh, aby se nemuseli instalovat další a další balíček. Takže to tam jako přibylo a já jsem tím právě i tenkrát, uh, myslím, že na posobotě v Pardubicích jsem vlastně chtěl si udělat takovou centry uh, službu nebo službu na ty centry uh, laděnky, teda centry, pardon, Tracy laděnky. A protože mě chybělo, že se do, do centry nedají poslat soubory. A tam tenkrát Jirka Puděl nějak vyšťoural, že oni to v apičku mají, ale to, to PHP SDK to nepodporuje. A tak nějakým, myslím, že vytvořil pull request, ale mám pocit, že Uh, to jako nedopadlo, že to tam jako nakonec nepřidali, ale nechci teď kecat. Mám, mám ten pocit, že jsem to sledoval, že uh, oni jako mají v plánu to přidat, ale ještě uh, nějak psali, že není ten správný čas teďka, jako že ještě nejsou v té fázi, že by to tam chtěli doplnit. Takže uh, můj takový, uh, nápad na uh, SAS projekt mini uh, troskotal <laughs> tady na tom, že vlastně oni to tam postupně chtějí přidat, což je za mě super, protože já jsem si aspoň prošel celou tu uh, anabázi Cloudflare a ty všechny ty uh, služby, co oni mají, přes R2, D1, Workry, všechny tady ty věci. Vlastně udělal jsem takový kick-off toho projektu, toho, toho těch který jsi ladinek. no a pak prostě se zjistilo, že by, to, že by to Sentry umělo taky, takže jsem rád, že to nakonec, že jsem to jako celý prošel, ale uh, že Sentry to bude umět nativně. <laughs> To jsou takový ty učící se projekty, který máme rádi. Přesně. já jsem hrozně rád, protože teď už vím, jak fungují worksy, jak fungují ty různý story, co tam mají, jak se deployuje, jak se deployuje uh, dev verze, staging verze, produkční verze, jak to je některé věci komplikovaní, některé ne. Takže jako super, já jsem jako za to hrozně rád a to, že to nedopadlo, tak ježiš, dopadne jeden ze sta projektů takhle. Já jsem si ho No, a kdyby si mohl ještě po, nakouknout pod pokličku, co se v Contribute hrnci pro letošek chystá vaří, tak máš tam nějaký žhavý, nějaký projektíky, který stojí za to vypíchnout a na který se třeba příště nebo pak příště můžeme znova zavolat a představíš. Uh, rád, rád. Vlastně jeden jeden z, z projektů co to si myslím, že budeme ještě zmiňovat ne, nebo se ani někdy podíváme, je fakt jako, uh, work working progress, contribute UI a contribute UI z mýho pohledu uh, by mělo řešit právě problém v tom, že když někdo nechce řešit, uh, když někdo jako chce používat Webpack, VDS a další bundery, ale nechce to nutně řešit, a vyloženě jako nechce tomu dávat nějaký fokus, chce to prostě zapnout a jedeme, tak Contribute UI je právě ten balíček, který by tady to měl řešit. Aby se to dalo zapnout prostě v nete, on vyřešil 99% věcí a, a, zbytek už prostě to fungovalo. Aktuální jakoby věc, která tam funguje, je právě ta vid, je vid JS extension na dolare, že právě vy jste pak schopní v latéčku používat uh, takový speciální makra, uh, takový filtry, takový filter, funkce, který dokážou právě zobrazit uh, nebo načíst ten JavaScript nebo CSS, ale je tady právě ukázaný ten uh, ukázkový config. A takhle postupně by měly vznikat další a další uh, ty extensiony uh, třeba právě do Webpacku, jestli ještě bude dávat smysl to, to dělat, jestli prostě si nevystačíme switch, uh, switch JS. A uh. uh. Bylo by fajn, aby to třeba za mě, protože já, jak říkal, jak jsme se bavili, používám hodně ten Alpine, aby tam třeba byly nějaké jako zjednodušováky nebo ukázky do toho Alpineu, jak to jako vyřešit. To by se mi jako moc líbilo, nějakou kombinaci Alpine-Telwind nebo Alpine univerzální šablona na modál, na uh, jako cokoliv, co je potřeba. Jo, protože něco podobného je právě v tom Embed uh, Skeletonu, skeletonu který, když si to člověk otevře, tak on tady má nějaký prostě uh, prvky, které jsou ryze dělané jako na Alpinu. A říkám si, že podobné věci, které tady jsou jako ukázané, tady i modál, které tady jsou ukázané, by se daly více či méně přetavit do nějakých komponent, do nějakých jako widgetů, který pak ta nete aplikace přes extensionu si načte a jdou používat v tom kódu. Člověk si pak může třeba předefinovat tu šablonu, a voilà, prostě všechno začne fungovat. Takhle jako zjednodušovák uh, pro, to, pro ty lidi, kteří to jako nechtějí řešit, ale zároveň to chtějí jako používat. Typu já. A, a Prosím? Vypadá to pěkně. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. A potom tady je jakoby velký uh, experimentální projekt, který se jmenuje NELA. Možná, jestli nás sleduje někdo, kdo je uh, hodně, hodně dlouho, tak si uh, Nela projekt pamatuje. Nemá to s Nela projektem nic společného, jen se jsem zrecykloval to jméno, protože se už dlouho nikde nevyskytovalo. A je to vlastně o tom, že zase takový jako zjednodušovák uh, nebo taková unifikace uh, těch jednotlivých nete aplikací, protože když chceme, aby, když máme třeba 5-10 aplikací, což prostě i ve sledování TV tak jako je, prostě spousta těch aplikací a my chceme, aby bylo všechno stejný ideálně, aby když někdo přijde a bude upravovat v jedné aplikaci, aby to bylo i ve druhé úplně stejný a tak nějak to, tak je lehce jako problém to, to občas jako vyřešit. Buď to musí všude kopírovat, anebo musí právě použít něco jako co mu ulehčí tady tu práci. A to by mohla být uh, právě uh, Nela, uh, která funguje jako taková asi vrstva uh, na té úrovni tej konfigurace toho bootstrapu. To znamená, když ta aplikace jakoby, startuje a, a tvoří se ten kontejner, tvoří se konfigurace a podobně, tak vlastně uh, ona tam nastaví nějaké určité uh, věci typu, kde se ukládají logy, kde se ukládá tohle, kde uh, hledat templatey třeba dokáže jakoby i nějakou základní templateu typu layout prostě uh, do tomu uživateli nebo tomu programátoru, který jen využije ve své aplikaci. To znamená, všechny tady ty prvky, které se konfigurují znova vždycky, tak by měla právě řešit. A tím pádem jediný, co by tam mělo zbejt, jsou už ta, řekněme, ta business logika nebo to, co uh, dělá tu aplikaci jako unikátním, to znamená ten obsah prostě těch prezenterů, těch šablon a teda a teda těch dalších věcí. Že to je takový jako pokus toho, jak, to, jak toho docílit. Ani nevím, jestli tady nějaká konfigurace. Je tady nějaká. Oh, Výjitečně. A jak toho vlastně jakoby docílit a jak by to pak mohlo vypadat. A já už jsem to postupně testoval třeba na nějakým centry skeletonu a podobně, takže pořád zatím ty jako věci ladím, aby, aby byl jako spokojený. Ale to si myslím, že v roce 2023 bude věc, co jako já chci řešit, protože ta unifikace v tom vidím jako velký, velký potenciál nebo velký smysl. Už jen z toho důvodu, že prostě Contribute má spoustu balíčků a ta unifikace pro mě jako je potřeba, abych prostě přišel, všechno bylo stejný, tak i ty aplikace za mě jako dávají smysl, aby byly jako furt stejný v rámci třeba firmy a tak. Takže to je jako věc, co, co uh, určitě já budu řešit. A um. Vlastně mě napadá ještě jeden balíček, který určitě jako vznikne, nebo který uh, bych rád, aby vzniknul. A to je integrace. My máme v Contribute do, do Symfony velkou, jako velkou integraci, nebo spoustu integrací od konzole, event dispatcheru, translations, validator, annotations, všechno možný. A jediná, která nám chybí a velmi je potřeba, tak je Symfony Messenger, což je takový command bus asynchronní i, i, i neasynchronní. je to takový jakoby fakt super balíček, doporučuju, pokud neznáte se na ní podívat, je možný, že jste něco podobného jako vytvářeli a ono už to existuje já jsem to tak zjistil, že jsem vytvořil něco a pak jsem zjistil, že hmm, hele, ten Symfony Messenger to vlastně řeší má integraci na spoustu prostě služeb typu Redis Postgres, Rabbit, Amazon a podobně Používá se vlastně k tomu, že vy, když chcete udělat v aplikaci nějakou operaci a, a ta má se provízt asynchronně, klasika, tak a, ten Symfony Messenger to za vás všechno jakoby vyřeší. Zároveň přes Symfony Messenger jde naimplementovat právě command bus, teoretický event bus. A všechny tady ty jako věci tam jdou udělat, jen to vyžaduje jako velkou, velkou, velkou konfiguraci. Fakt jako obří konfiguraci. A to je právě věc, kterou ta exchange napořeší. Ona vlastně nebude řešit nic jiného, ale bude fakt jako obří konfiguraci vám dávat tak, jako tak malou, aby, aby dávala smysl a aby a byla co nejjednodušeji na to pochopení. Protože jinak Symfony Messenger jako je velká, velká věc, která vyžaduje fakt obří konfiguraci. Takže to je balíček, který určitě vznikne, protože ve sledování ho jako hojně používáme a, a, a hodně se nám jako líbí. Takže to, to určitě vznikne. No a to je, to je asi tak jako všechno, co co mě teďka napadá, který balíčky uh, určitě bude spousta aktualizací, spousta jako dalších věcí, ale tady to jsou podle mě věci, kterým se jako budu primárně třeba věnovat já hodně a tak. Zní to jako, že rok 2023 bude plný evolučního a trošku i revolučního pracovního nasazení tak to určitě. Tak to určitě. Hlavně to a ono se to samo se to. A já vlastně s tím messengerem jsem si vzpomněl, že vždycky tenhle ten koncept úkolů tak bylo, ale to musíte řešit přes nějakého rebita a na jednodušších jako serverech jako rebita provozovat jako nechci. A co mě právě překvapilo, takže vlastně jako oni mají jednotný API, a vlastně v pohodě s tím můžeš odhostovat na MySQL databázi a prostě, co ten úkol udělá, tak se to označí, že to je hotový. Takže vlastně i pro mě, jakožto takového, který nepotřebuje mít 150 serverů a provozovat tam dva rebití jako nějaký něco a konzumry v goučku, tak to je právě věc, která může snadno zjednodušit a právě nezanášet do té aplikace zase nějaké moje vymyšlenky a je to potom hezky zpravovatelný dalšíma lidma. Tak na to jsem Je to tak, je to tak. Já třeba, uh, my hodně toho Rebita, teda hodně Messenger používáme s Redisem, protože hmm. ten Redis už tam máme a, a jako velmi, velmi jako v pohodě to krásně funguje i jako spoustu dat přes to proteče, prostě zatím vůbec nemáme problém, fakt jako velký výkon to má a, a jak říkáš, mně se fakt líbí, ani nevím, jestli teda MySQL to podporuje, to se přiznám fakt ale já vím, že to třeba Postgres to podporuje určitě a což je taky jako věc máme taky jako prostě jednu službu, kde jsme chtěli mít Postgres a vlastně jsme si říkali, že potřebujeme odesílat nějaké věci asynchronně a, a tím pádem jsme zjistili, že, že ten Messenger podporuje i Postgres a místo toho, aby jsme dávali Redis nebo něco dalšího tak právě máme jednu databázi která, nebo jednu servisu která splní právě všechny tady to a to je úplně super Jo? A to se, mi, to se mi na tom právě líbí, jak říkáš, jo? že to nepotřebuje Rybit, který je určitě jako bezva, ale prostě je to další služba, kterou musíš provozovat. No. Tak, tak. Tak já ti moc děkuji za takovýhle zpětné ohlédnutí a kouknutí pod pokličku, co se tak nějak jako chystá. Uh, na závěr nějaká taková třeba tip na nějaký zajímavý seriál, který tě teďka oslovil, který si myslíš, že, má smysl aspoň mu dát třeba prvních jako pět dílů nebo něco takového. Uh, my jsme teďka dokoukali seriál jménem Dark na Netflixu a za mě, mě se třeba hrozně oslíbí. Já tady to téma mám jako rád. A uh, ke konci už mě to přišlo zlouhavý, jako ale jako super, jinak jako téma prostě mm, nebudu prozrazovat, protože na tom to celý stojí, ale jako Dark jako za mě je super. Já, my jsme ho půl roku oddalovali, protože prostě německý seriál a, a teda, a teda tak jsme neměli úplně důvěru, ale jako úplně super, takže rozhodně Dark bych jako doporučoval tomu dát šanci. A sledoval a... Němčině s českýma titulkama? Jo, přesně tak. Ale já jsem se třeba ve škole učil Němčinu a zjistil jsem, že si pamatuju fakt velký prd, a po těch, po třech řadách už jsem si jako lecos vybavil. <laughs> jo, a právě docela taková srandovní ta. Včera jsme byli uh, na večeři a uh, s Terkou, manželkou a to. A, a, já si říkám, ty já jsem nějaký divný, tady slyším prostě Němčinu prostě. A fakt tam seděli lidi, kteří mluvili německy a to. A, a, tak nějak jsem si říkal, a ona, ty by to nebylo jak v dárku prostě tady. A to, ne, to, to jsem si říkal, už jsem úplně posedlý tou Němčinou, se myslí že úplně všude. Ne, ale fakt tam byly, byly lidi, kteří mluvili německy. Takže, <tějí> takže pojďme přijít do Němčiny a buď to uh, oficiálně Auf Wiedersehen, anebo Tschüss. Tschüss. Měj se hezky. Díky ahoj. moc. Taky ahoj.